Podle zahraničních médií je Praha jednou z nejkrásnějších vánočních destinací světa. I letos se tak vánoční trhy na Staroměstském náměstí dostaly do žebříčku cestovatelského portálu CNN Travel. K vánoční trhy letos získaly jedno z největších ocenění. Je to ocenění od cestovatelského webu CNN Travel. Ten vlastně zařadil vánoční trhy na Staroměstském náměstí mezi 5 nejkrásnějších vánočních destinací na světě. Rozhodujícím kritériem je nejen vánoční atmosféra, hodnotí se také například nabídka dárku nebo gastronomie. Web CNN Travel poukazuje především na chuť českých klobás. Tak kromě toho, že samozřejmě ty trhy jsou zasazené do toho koloritu Staroměstského náměstí, tak to má samozřejmě své kouzlo, ale já se domnívám, že opravdu nabídka těch trhů a ta gastronomie je taková, že těm cizincům u nás chutná, rádi přijdou si vybrat nějaké drobné dárky a jsou vlastně spokojeni s celkovou tou nabídkou. I loved Prague. Mám rád Prahu. Je to moc hezké město a milí lidé. Líbí se mi tady. Je to úžasné, vánoční, i když je venku opravdu chladno, ale ten sníh je dokonalý. Miluji to. Moc se nám tady líbí. Je to hodně zajímavé. Starobylá Praha, turisté z celého světa. Je úžasné být tady v Praze. Myslím, že je to nejlepší místo pro trávení Vánoc. Vánoční trhy v centru Prahy končí v neděli 6. ledna. Strom bude ze Staroměstského náměstí odvezen o 3 dny později. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.